Zdravím vás u dalšího článku a u dalšího videa tohoto týdnu. Jak se nám daří, tak stále bojujeme, nebo bojovali jsme s nemocemi. Hlavně teda dcera, která uvahla s teplotami, kašlem a rýmou. Samozřejmě mě to nachlazení taky moc nechtělo opustit. Ale tak doufám, že už jsme ho přeprali a že už to bude dobrý a už nás nic neskolí. A dcera, doufám, že už v pondělí tedy půjde do školky, protože to bylo docela tento týden náročné. Tím, jak jí doprovázala pořád teplota, tak byla taková unavená, hodně spinkala, pak se jí zase ulevilo, takže se nudila, takže jsme museli vymyslet různé hry, aby se jí zabavila, což bylo i pro mě náročné, protože ani mě nebylo moc dobře. Takže doufám, že už dlouho nějaká nemoc na nás nepřijde. Tím, jak měla dcera teploty, tak jsme skončili i u dětské lékařky, protože jsem se bála, jestli to nebude něco závažnějšího, ale opravdu to byla jenom viróza. Paní doktorka jí dělala CRPčko, nic, všechno měla čistý, výtěry z krku, takže opravdu jenom taková viróza s teploutkami. Probírala jsem s paní doktorkou i to, až se narodí miminko. Jestli má teda dcera chodit do školky, nebo má radši zůstat doma se mnou, hlavně kvůli tomu, že vlastně 6. nedělí bude leden a to je takový měsíc, který je plný chřipek a různého nachlazení, takže mi říkala, že rozhodně jako teda doporučuje to, aby byla doma, aby mi z té školky nic nepřinesla. Nejenom nějakou chřipku, ale třeba i něco horšího. Tak uvidíme, jak to celý vymyslíme, jak to zvládneme. A já jsem tady právě v 37. týdnu. A co se teda v tomto týdnu událo s miminkem a se mnou, byla jsem na prvním monitoru. A monitor nedopadl moc slavně, protože samozřejmě miminko spalo. Vůbec nezabíralo ho probudit nějakým hroznovým cukrem nebo vypití půl litru vody. Takže mě tam další dobu trápili. Pak mě teda z toho pustili a šla jsem do poradny. Paní doktorce se tam teda ten monitor nelíbil, takže mě zase poslala na ultrazvuk. Na tom ultrazvuku mi pan doktor řekl, že tam jsou hraniční ty průtoky, že mám velké množství plodové vody a že je vidět, že už mi stárne placenta, což je teda prý v tomto týdnu běžné a je to důkaz blížícího se porodu. No a zatím teda jsme stále dva v jednom, nebo dvě v jednom, takže uvidíme, co nám přinesou další dny. Takže doufám teda, že se miminko nerozhodne vykouknout na svět na Štědrý den. Doufám, že to aspoň bude chtít třeba na první svátek nebo tak. Ale i kdyby, tak s tím nikdo nic nenadělá. Tak jak se rozhodne, se rozhodne. Teďko o víkendu mi přišlo, že jsem měla teda první nějaký takový poslíčky, jestli to teda byly poslíčci, protože jsem balila ještě nějaké dárky, které teda nám přinese Ježíšek. A asi takový to, jak jsem se pořád naklánila na to bříško a to, tak mě v noci bolelo to bříško. Vždycky v takových jako delších intervalech, takže jsem se bála, ale pak jsem usnula, takže
a ráno bylo všechno dobrý, takže si myslím, že to byl nějaký poslíček asi. A poslední dobou i tak špatně už spím, protože často chodím navštěvovat toaletu, nemůžu najít vhodnou polohu na spaní, takže už je to pro mě docela taková zabíračka. Ale musíme to ještě vydržet a doufám, že vydržíme, co to půjde, a miminko si vybere ten správný den, kdy by mělo přijít na svět. Já se teda pro dnešek s vámi rozloučím a popřeju vám krásnou třetí adventní neděli. Mějte se hezky.